Já tam ještě dolej trošku oleje, protože přeci jenom... Taky to mrká v zatáčkách. Ne. Nemá to blinka, jo. Hele, tady je to horší, tady když je méně oleje nebo to, tak se ti zastaví motor, jako jo. Protože je to tam... Si musí takový vyhlet, jak je to asi za tůlí. Ty mi záhru, Marci, právě, to... na mě. Ahoj. Ty mi záhru, že to dokáže vytáhnout i z té trávy, je to je pak.
dost kuřiče.